až 900 zásilek denně je už vysoké číslo na to, aby jejich přepravu po areálu nemocnice zajišťoval pouze člověk. Proto Baťovka ve Zlíně posílá balíčky mezi odděleními potrubní poštou. Jde o unikátní systém přepravy, který využívá už od roku 2000. Nejdelší trasa je z patologie na onkologii a délka potrubí má skoro 2 kilometry. Počet linek máme 4. Teď vlastně jsme rozšířili o jednu linku, to je urgentní příjem, a počet stanic máme 16. Hnací jednotkou je proudící vzduch, který do systému vhání dmychadla. Odesílat lze biologický materiál, léky nebo třeba dokumenty. Přeprava se děje prostřednictvím speciálních pouzder, kterým se pro jejich válcovitý tvar přezdívá patrony. Ty putují rychlostí až 5 metrů za sekundu, přičemž váha jedné z nich může být až 1 kg. Nejdůležitější je mít správně naprogramované takzvané výhybky, aby patrona tam byla ve správném čase, aby to zasnímalo ve správném čase a aby tam nevznikaly jako různé softwarové chyby. To je asi nejtěžší naprogramovat, správně načasovat, kdy z bodu A má být v bodu B a z bodu C v bodu D. Nejdelší trasu o délce 0,5 kilometru překonají tyto patrony přibližně za 4 minuty. Centrální počítač umí zásilku vyslat i vyšší rychlostí. Ty se však nevyužívají s ohledem na bezpečnost obsahu pouzdra. Pokud se některé při své cestě zatoulá a nedorazí na místo, systém ho dokáže rychle nalézt a umožnit jeho opětovné odeslání.